První poločas to bylo takový, v poločase jsme tam s klukama říkali, taková jako intervalová hra na celém hřišti, kde se vytvořily vlastně nějaký dvojičky a hodně situace jeden na jednoho. A bylo to takový z toho plynoucí buď nějaký přechod útoku Vlašimi nebo nás. To znamená, bylo taky hodně tímhletím ovlivněný, že oni vysunuli vlastně dost hráčů nám jako do útoku, do té liney a tím si klasicky chtěli jako udělat nějaký prostor na nějakou jakoby výstavbu, ale zase i oni pod tlakem to pak dostali vlastně nahoru nějakým dlouhým nákupem, že tam to bylo hodně u těchto situacích, jak kdo je zvládne. A my jsme měli vlastně první jako dvě šance, které by nám jako hodně pomohly k tomu, kdyby jsme vedli, tak by se zase ten ráz toho utkání určitě trošku jakoby změnil a víc by se nám tam otevřeli nějaký okýnka, ale tak to nebylo. A vlastně jsme pak dostali na 1-0 gól po zase takový moc nekontrolovaný akci, kdy to bylo vlastně tady do Boři, on na střed, ztráta taková na dlouhou nohu a rychle dopředu a break zakončený. A závěr patřil nám, což jsem rád a vlastně nechybilo mnoho a mohli jsme ten zápas ještě jakoby otočit. Škoda, že pak samozřejmě dali jsme gól a je to vlastně ve druhém zápase po sobě, vlastně už máme 3 góly, všechny posouzený offsidem, kde tam úplně jsem jako video záznam neviděl, ale kluci dali zákon na to reagovali, takže to tam hned mají vlastně na lavice a znovu to offside nebyl, takže to samozřejmě pak bolí a i posledních 20 minut je jako nedůstojný, si myslím, že hře nebo mužstvu jako Vlašimi, který to vlastně už tak jako prozdržuje, proválí, rozhodčí, že s tím nedokáže jako poradit a už to bylo taky jako i pucle prostě rozkouskovaný a vždycky se čekalo na nějakou akci a to moc jako zábavný asi jako i ani pro lidi moc jako nebylo a říkám Vlašim pro nás, řešili jsme za vítězství, chtěli jsme, ale respektujeme nějakou sílu soupeře, který má velice kvalitní hráče, už i zkušený, silově třeba vybavenější než třeba jsme ještě jakoby my, ale i tak jsme zdorovali a mohli jsme ten zápas vyhrát, takže i proto mě to přijde takový zvláštní s takovýmhle týmem, s takovýma hráčima, že to sklouzne do něčeho prostě takovýhleho, což pro ten fotbal jako produkt není moc zajímavý. Tam vyřešit líp ty šance, jo. Neříkám, že Eve tam byl třeba před golmanem a myslím si, že to dobře chytající golman to dobře zblížil, že to myslel jako velice dobře. Jo. To znamená, samozřejmě pak to jsou taky ty emoce, měl to střílet a tak, ale myslel to dobře, tam škoda, že oni to už to dobře i ubránili a že to třeba nebylo přesnější, ale ta myšlenka byla dobrá, že to prostě vylepší tu situaci a že to dáme třeba skoro do prázdný. Takže to byla asi taková jako největší ta příležitost. A takže mu chybí tohle z toho, no, to je ta tenká hranice strašně, no. Z podobných situací vlastně góla dali, je pak krásný, ho jsme vyrovnali a moc tomu nechybilo, tady je bre, vlastně gólovka, nějaký tady ty hlavy z té zadní tyče, tam ten timing mohl být trošku lepší, my jsme tam spíš přilítli, než tam stáli a pak z toho hlavičkovali, takže tomu moc nechybilo, ale dobrý, jako je to. Prostě jde to příště a kluky jsme prostě pozbudili, protože se s tím zase jako statečně prostě poprali a předvedli tam dobré věci. A tak plány jsou i udělat víc bodů než ty poslední dva, který tam budou a to zatím nevíme, protože se to, tam je to hodně vyrovnaný a různě se to tam jako prolíná. Takže první ten plán je, že rozhodně potřebujeme udělat něco překvapivého. Zatím půjdeme udělat nějaké překvapivé vítězství, které se tolik třeba jako nečeká. A pak nejlépe tím třeba ještě navázat dalším zápasem, no, mít takovou sérii prostě 2-3 zápasů, který to můžou zase celý úplně jako otočit. A zatím se snažit, budeme snažit prostě jít, aby
tenhle ten plán mohl vít. No. Je to ozdoba, ten gól zase jako těchto těch zápasů. Jo. Není to jako první gól, který takovýhle krásný dal, takže krásně to trefil a bylo to takový to, co asi na tom fotbale tak jako baví a potěšilo to samozřejmě i ty lidi, co přišli a nás, že to aspoň vedlo k tomu bodu a ještě to byla taková krásná branka, takže i za něj jsme rádi a super. Jen tak dál. Ne, už jsme dohrávali takhle si v Sokolově ve Varnsdorfu. Teď jsem měl v puse Sokolu, že jsme tam řešili nějaký dojezdový vzdálenosti, takže ve Varnsdorfu jsme tak dohrávali a je to tak, aby jsme byli nebezpeční do ofenzivy, protože ty hráči na tohle teď tam jakoby jsou. Můžeme tímhletím jako dostřídávat. Takže je to vlastně nějaká výhoda jakoby pro nás, co se týká ofenzivní hry, když jsme na míči, co by nám mělo přinášet nějakou výhodu proti soupeři. A samozřejmě i do defenzivy to tak jakoby i ten dnešní zápas třeba vycházelo, že by jsme mohli dobře Vlašim pokrývat, což se i ukázalo, protože oni tam nahoru vlastně v těch pěti hráčích chodili, takže kdyby jsme měli čtyřku k skřídlama, jak by to bylo v šesti hráčích a měli by víc prostoru třeba na tu výstavu, takže jakhle to tam bylo pokrytý prostě jeden na jednoho a dobře to jako navazalo, což se vlastně jako ukázalo, že oni toho prostoru jako neměli, měli to vlastně ze situací jenom těchhle těch nějakých nákupů a kdo to pak prostě sebral, kdo v tom byl třeba silnější, ale že by si tam vytvořili nějakou výhodu neměli a naopak my díky těmhle těm stranám pak co se týká přechodů, tak jsou to hráči, kteří tam jsou prostě navíc oproti tomu soupeři a těžce se zachytávají, což se taky ukázali. První poločas tam byl Hošan dobře rozběhlý a dostal se tam k nějakým těmhle těm situacím centrovaným, kdy to třeba zblokovali na roh, druhý poločas vlastně taky z toho vlastně pramenil ten gól, kdy Adam Pudil to vlastně dostal, už se tam museli naposouvat, už to měli těžší a nakonec tam vyplaval Šuby volnej, plus tam byly i vlastně ty zakončení z té zadní tyče. Takže je to teď momentálně pro ty kluky taková jako ideální varianta, i ty soupeři, co nás třeba čekali, že jo, Příbram hraje tříobráncový systém, takže tam to bylo jako možnost, jak na to reagovat a říkám, i v Varnsdorfu jsme takhle dohrávali, protože se vrátil třeba Michal Švec do hry, což je další stoper, jo, máme Konečního, máme prostě Hunala, kvalitní stopery, takže to tak nějak pasuje teď k těm klukům, jak tam teď, který jsou k dispozici. No.